Jak se má občan bránit proti korupci, tomu na ministerstvu vnitra poradí dokonce už i v angličtině. Příručky na křídovém papíře vycházejí ovšem v zemi, kde má víc než polovina lidí pocit, že žije ve zkorumpovaném státě a že s tím politici nemají zájem něco dělat. Korupce je jakákoliv výhoda, která se poskytne, nejenom přímo peníze, úplatky. Jestliže někdo rozhoduje v určitém duchu, podle přání toho, kdo instaloval do toho úřadu, to je nejhorší. Politické strany jsou vlastně u nás ještě stále tradičně jakýmisi spojenectvími, organizacemi, mafiemi, které dosazují svoje lidi na určitá místa, kde je moc, a za to ti musí věrně sloužit. Ty politici si potřebují jak si té moci užít, takže to není jenom to, že se chtějí předvést nějakou svojí kreativitou, že taky umí napsat a vymyslet nějaký paragraf, ale oni tam často šoupnou nějaký paragraf, který po nich někdo chce, naroubují tam nejrůznější věci a samozřejmě takže taková ta touha po té nekontrolované moci toho parlamentu, především té volené moci, ta je do značné míry jako rakovinou té společnosti. To bylo někdy v takovém 91. roce. Jsem se dověděl, že jistá významná politická strana čachruje zbyty pod záminkou, že jsou to kanceláře. Tak jsem šel za svým přítelem, který byl v konkurenční straně, a sdělil jsem mu to. A nestalo se nic. A můj informátor se mi vysmál a říkal, ty jsi naivní jak 5letá holčička, teď oni to dělají taky. A v tom to je. A toto spoluvinictví bylo už na samém začátku parlamentní demokracie. Víte, naši politikové jsou ve svých funkcích už dlouho a s léty strávenými ve funkci získávají jistotu, berou více a více rozumu a jsou neotřesitelní nejen ve svých pozicích, ale i ve svých názorech a mají pocit, že už nikoho nepotřebují, že všechno znají, že veřejnost to jsou takoví lidi, kteří se potácejí po ulicích, média, to je banda pisálků. Tím pádem oni nemusí brát na nikoho ohled. Evropská unie vytýká České republice každoročně téměř zesilování korupce. Chtěla jsem se zeptat, za jak závažný problém to považujete vy, co proti korupci hodláte dělat, a chtěla bych vás poprosit, abyste nám vysvětlili v té souvislosti vaši větu nebo vaše obavy z kriminalizace podnikatelů. Děkuji. Já si myslím, že paní Rakušanová tady není jako prostý divák, není jako nevinný divák v této chvíli. Paní Rakušanová tady má televizní kameru a natáčí si pro svůj pořad Chapadla korupce. To je zneužití tohoto mítinku Občanské demokratické strany. To není férová žurnalistika, paní Rakušanová. To je žurnalistická korupce, to, co vy děláte. Vy jste skorumpovaná způsobem novinaření, jaké děláte. Nepodezírám, že byste za to brala nějaké peníze, jestli si to nahráváte, aby bylo úplně jasno. Já se nemůžu propadnout, pane předsedo, my jsme vás tolikrát prosili o to, abyste s náma mluvil. Vy jste na to téma odmítal odpovědět. A zatím ještě ne. Ale já jsem se chtěla zeptat, jestli jste opravdu třeba ode mě dostal ten můj poslední fax. Mně se zdálo, že je skoro nemožné, abyste se rozhodli, že s náma o takhle důležitým tématu nebudete mluvit, protože já si myslím, že tím strašně škodíte prostě svým šancím voličů, protože vy jistě máte argumenty. Proč jsem se vás ptala? A my si myslíme, že když přijde rovná daň. Katastrofální je, že jestli se obrátí na ty kontrolní orgány a ty začnou pracovat proti němu. To už je to stádium korupce, kde začíná být určitá spolupráce mezi těmi státními orgány a oni jsou skorumpovaní těmi mafiemi. A stádium, které je velmi zajímavé, kde ta mafie to zcela ovládne a začne paradoxně vytvářet pořádek té společnosti po svým. Protože už ty mafiáni toho mají plný zuby, že jsou ohrožovaný na majetku a vytváří se paralelní stát a paralelní moc.